A v těch nejbližších minutách další pokračování cyklu psáno kurzívou. Tentokrát připomínáme 350. výročí úmrtí francouzského teologa, matematika a filozofa Blaise Pascala. Připadlo na 19. června. E, promiňte, na 19. srpna, na včerejšek. A při této příležitosti vybíráme z knihy Bléze Paskala Myšlenky několik fragmentů, které jsme spojili do celku nazvaného Na čem je založena společnost. Vycházíme z překladu Miloslava Želiny. Pořad připravil Petr Turek a účinkuje Alfred Strejček. Psáno kuzí. je můj, říkali ty ubohé děti. Tohle je moje místo na slunci. Ale to je počátek a předobraz uchvácení celé země. Jsme k smíchu, nacházíme-li úlevu ve společnosti lidí nám podobných, ubohých stejně jako my, stejně jako my bezmocných. Ti nám nepomohou. Každý Umírá sám. Člověk by si tedy měl počínat, jako by byl sám. A postavil by pak nádherné domy a tak dále? Hledal by bez váhání pravdu. A jestliže to odmítá, dokazuje tím, že mu záleží víc na úctě lidí než na hledání pravdy. Pravý přítel, který o člověku mluví dobře a zastane se ho i v jeho nepřítomnosti, znamená i pro nejvznešenější pány tak velkou výhodu, že by se měli všemožně snažit někoho takového získat. Musejí ovšem dobře vybrat. Vždyť vynaloží všechno své úsilí na hlupáka. Nic jim to neprospěje, i kdyby o nich mluvil sebe lépe. A dokonce o nich ani dobře mluvit nebude, nebude-li se cítit sebou jistý, protože nemá vážnost. Bude je tedy pomlouvat, aby vyšel vstříc společnosti. Předpojetí vedoucí k bludu. Je bolestné pozorovat, jak všichni lidé berou v úvahu jen prostředky a jak málo se starají o cíl. Kde kdo myslí jen na to, jak se vyrovná se svým stavem. Ale náš stav a naši vlast volí za nás osud. Je žalostné vidět, kolik Turků, kacířů, nevěřících. Jde cestou svých předků, a to jen z toho důvodu, že každého z nich předpojali o tom, co je nejlepší. To určuje každého v každém stavu: zámečníka, vojáka a tak dále. Ukážeme-li, co je pravda, lidé v ní uvěří. Ukážeme-li však na nespravedlnost pánů, nenapravíme ji. Ukážeme-li, co je nesprávné, zabezpečíme svědomí. Nezabezpečíme však měšec, ukážeme-li nespravedlnost. Dlouho jsem v životě věřil, že existuje spravedlnost. A v tom jsem se nemýlil. Opravdu existuje, pokud nám ji Bůh chtěl zjevit. Jenže já jsem to tak nechápal a v tom jsem se mýlil. Nebo jsem se domníval, že naše spravedlnost je zásadně spravedlivá a že mám podle čeho ji poznávat a soudit o ní. A tolikrát jsem se přistihl při nesprávném úsudku, že nakonec jsem pojal nedůvěru k sobě a pak i k ostatním. Viděl jsem, jak se všechny země a lidé mění. A tak po mnoha proměnách mínění o tom, co je pravá spravedlnost, jsem poznal, že v naší přirozenosti je jen ustavičná změna. A sám jsem se už potom nezměnil. A i kdybych se i změnil, potvrdilo by to jen mou domněnku. Nemůže nás omrzet jíst a spát každý den. Neboť hlad i ospalost se obnovují, jinak by se nám to omrzelo. A stejně nás omrzí duchovní věci, nehladovíme-li po nich. Hlad po spravedlnosti. Osmé blahoslavenství. Je nebezpečné říci lidu, že zákony nejsou spravedlivé. Neboť se jim podřizuje jen proto, že v jejich spravedlivost věří. Musí se mu tedy zároveň říci, že je nutné se jim podřídit, protože to jsou zákony. Jako je nutné podřizovat se představeným ne proto, že jsou spravedliví, ale protože jsou představení. Tak se předejde každému vzbouření, když dokážeme, aby lidé pochopili, že je tomu tak a že je to vlastně definice spravedlnosti. Monteň nemá pravdu. Zvykem se máme řídit jen proto, že je to zvyk, a ne proto, že je rozumný nebo spravedlivý. Lid se jim však řídí z toho jediného důvodu, že věří v jeho spravedlivost. Jinak by se jim neřídil, přestože je to zvyk. Vždyť člověk se nechce podřizovat ničemu jinému než rozumu nebo spravedlnosti. Nebýt toho byl by zvyk považován za tyranství, kdežto vláda rozumu a spravedlnosti není o nic tyrančtější než vláda slasti. Tyto principy jsou pro člověka přirozené. Bylo by správné, kdyby lidé poslouchali zákony a zvyky jen proto, že to jsou zákony. Pak by se nikdy nebouřili. Možná však, že by se jim nechtěli podřizovat a hledali by neustále ten pravý Kdyby věděli, že neexistuje žádný pravý a spravedlivý zákon, který by se dal zavést, a že o tom nic nevíme, a musíme se tedy řídit pouze podle zákonů vžitých, nikdy by se jim nespronavěřili. Jenomže lid by takový výklad nepochopil. A protože se domnívá, že pravda je zjistitelná a že tkví v zákonech a zvicích, Věří na ně a v jejich stáří spatřuje důkaz jejich pravdivosti a nikoli pouze důkaz jejich autority bez ohledu na pravdivost. Proto je poslouchá. Je, avšak schopen se bouřit, jakmile by mu někdo ukázal, že jsou bezcené. A to se dá ukázat na všech, díváme-li se na ně z určité stránky. Kancléř bývá důstojný a ověšený ozdobami. Jeho postavení je totiž nepravé. Jiné je to s králem. Ten má moc, na obrazotvornosti mu nezáleží. Soudcové lékaři a tak dále mají na pomoc jen obrazotvornost. Zdravé názory lidu Je-li někdo nastrojený, neznamená to přílišnou marnivost. Tím jen ukazuje, že na něj pracuje mnoho lidí. Ukazuje svým účesem, že má komorníka, voňavkáře a tak dále, svým límcem, šňůrkou, prýmkem a tak dále. A má-li větší počet služebníků, není to ani jen zevnějšek, ani jen paráda. Čím víc má člověk služebníků, tím je mocnější. Ten, kdo je nastrojený, ukazuje svou moc. K řízení lodi se nevybírá cestující, který pochází z nejurozenějšího rodu. Vinou lidské vzpůrnosti se z nejpošetilejších věcí na světě stanou ty nejrozumější. Je snad něco spozdilejšího, než vybrat k řízení státu prvního syna královny? K velení na lodi nevybíráme cestujícího, který pochází z nejurozenější rodiny. Takový zákon by byl směšný a nespravedlivý. Lidé však jsou a vždy budou také takový a proto se stává rozumným a správným. A koho jiného bychom měli vybírat? Nejctnostnějšího a nejrozumnějšího? Ale to se hned pustí jeden do druhého. Každý si přece dělá nárok, že je ten nejctnostnější a nejrozumnější. Přiskněme tuto důstojnost něčemu, Nepopiratelnému. A tím je nejstarší králův syn. To je jasné, nikdo se o to nepře. Rozum nemůže udělat nic lepšího. Neboť nejhorší pohroma je občanská válka. Spravedlnost. Síla. Je správné řídit se podle toho, co je spravedlivé. Je nutné řídit se podle toho, co je nejsilnější. Spravedlnost, již neprovází síla, je bezmocná. Síla, již neprovází spravedlnost, je tyranská. Proti spravedlnosti neprovází ji síla, se zvedá vzdor, protože se vždycky vyskytnou nějací zlosini. Na sílu již neprovází spravedlnost, si lidé stěžují. Proto je nutné spojit spravedlnost a sílu, a tedy ať to, co je spravedlivé, je i silné, a to, co je silné, ať je i spravedlivé. Spravedlnost je předmětem sporů. Síla je snadno rozeznatelná a nesporná. A tak nebylo možné svěřit sílu spravedlnosti, neboť síla spravedlnosti odporovala a tvrdila o ní, že není spravedlivá, že ona sama je spravedlivá. Protože tedy lidé nebyli z prosadit, aby to, co je spravedlivé, bylo i silné. Prosadili, aby bylo spravedlivé to, co je silné. Jako jediná obecná pravidla platí v obvyklých případech zákony země a v ostatních názor většiny. Na čem to spočívá? Na tom, že v obojím je síla. Z toho důvodu králové, jejichž síla tkví v něčem jiném, se neřídí podle většiny svých ministrů. Rovné rozdělení majetku je jistě správné, ale... Protože lidé nebyli s to zařídit, aby spravedlnost měla sílu přinutit každého k poslušnosti, zavedlo se, aby síla měla na poslušnost spravedlivý nárok. Protože nebylo možno zesílit spravedlnost, ospravedlnila se síla aby se spravedlnost a síle združili a aby vládl mír, v němž je svrchované dobro. Kdo nevidí prázdnotu světa, musí být sámnotně prázdný. Kdo také by ji neviděl, Nebereme-li v úvahu mladé lidi zcela pohlcené ruchem, rozptýlením a myšlenkami na budoucnost. Připravte je však o rozptýlení a uvidíte, jak usíchají nudou. Pocitují pak vlastní nicotu, aniž ji chápou. Vždyť pro člověka je opravdovým neštěstím ten nesnesitelný smutek, který ho posedne jakmile je nucen uvažovat o sobě a ničím se nerozptylovat. Alfred Strejček četl ukázky z knihy Myšlenky francouzského teologa, matematika a filozofa Blaise Pascala. Z překladu Miloslava Žiliny připravil Petr Turek. Režim měl Jaroslav Kodeš. Ještě dodejme, že Blaise Pascal zemřel 19. srpna roku 1662, tedy před 50 lety.